Dobrý večer. Dobrý večer. Volám sa Ado, mám 25 rokov, pochádzam z Bratislavy, milujem vlny, slnko, surferskú kultúru a ženskú krásu. Vlny, slnko, ženská krása rozumie ako Kalifornia. Tak. Alebo Havaj. To je celkom taký životný sen. Presťahovať sa a žiť tam. To už bolo reči, poďme hrať. Z neba vidím samé strechy, čo všetko neskryjú hrdzavé plechy. Klamstvá, sny a zašle hriechy, z výšky sa svet zdá veru bez chýb. Ale ja z tej výšky nebies našiel som si teba, oh yes. Ďalší nálet ty máš na mále, keď ti úsmev chce vziať dých. Náhle po kyslíku lapáš a cítiš, že sa vznášaš ako malý mráčik, kde si v bezvetrí. Adriane... Jsem jak malý mráček. Tě vyťahuji von jako... Ne, to nejsem já. To byl prachař. Pardon. To já poznám. Krásnou náladu si sem přines. Děkujem. Co to je? Jedeš, potvoro, tam vzadu. Kubičku, pojď nám to zaspívat, pojď. Ty jsi to naučil hezky. Ne, nenaučil, ne, ne, ne. Máš to, Kubo? Ne, ne. Ale chod sem ukazit. Ne, nejdu zase pozdě, pozdě, pozdě. Pojď. Jsem jako malý. Jsem jako malý vtáčik, létám si jak mráčik. Jsem jako malý vtáčik, létám si jako mráčik. Na světě je pěkně, hezky, opravdu pěkně. Když svítí, svítí slunce, když namnožím si půlce, je tu krásně, když skládám básně, když se zvířata množí, když trošku sněží, když vítr fouká, Bůh se kouká, je tu přeci krásně, mít básně, je tu krásně. Cítím se tak vzácně. Děkuji ti. Byla čistá improvizace, to přísahám. Hlasujeme? Ano. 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 Trikrát ano. Děkujeme.